Vrcholnou událostí víkendu bylo samozřejmě vystoupení Pavla Novotného v ruském pořadu 60 minut. V Čechách od víkendu známého jako 60 minut, ve kterém bandaru jsou že jim Češi zničili život a ptají se Putina, co s tím mají dělat. Pokud jste o víkendu nebyli na sociálních sítích nebo byli na Marzu a náhodou nevíte, o co jde, zde je malá ukázka. Když vy vystupali, Pavel slušal, jemu perevadili, jemu strašně veselo. Uspívám se, protože říkáte já, asi s, jenom, že, já, jenom lži. Já nepoňuji, nepijaný, člověk, který se o tom mluví. Vlasovci 8. 8. ušli z Pradiny 7. Uh, mě, a 8. maja. Sešel... O pozadí celého rozhovoru, co mu předcházelo a tak, se můžete dozvědět přímo od Pavla Novotného v dalším díle pořadu Extrémní starosta tady na Multiví, který s ním přináší exkluzivní rozhovor. Ne, myslíme normální rozhovor, ne jako tohle. My jsme přinesli normální rozhovor, protože jsme normální médium. Ne tak jako 60 minut. Ale nejzajímavější nebyl ani ten rozhovor s Pavlem Novotným samotný, jako spíš to, co následovalo potom. Já govoru o Čechách, které rozvízali jednu graždanskou vojnu no, u nás. Jakože vážně? Nevím, co těmhle lidem dávají do vodky, ale musí to být něco moc zajímavého. My naše Takže to normálně. Ne, tohle je boží, tohle je boží. Nikdy, ale fakt nikdy jsme jako Češi neměli šanci zažít větší pocit národní hrdosti, než při sledování těchle několika Rusů v hysteráku. Jako vážně, já měl poprvé v životě dojem, že jako národ za něco stojíme. My se tady utápíme v nejistotě, nadáváme na to, že nic neumíme a přitom jsme Rusům dokázali ukrát zlato a rozjet u nich občanskou válku. A kdyby jsme jenom trochu chtěli, podle těch uřvanců ve studiu bychom je dokázali okupovat ne 20 let jako oni nás, ale klidně 100 let. Jsme mocný národ a zdroj všeho ruského utrpení. Haleluja! Bohužel, ne všichni tohle národní vzepětí ocenili. Bývalý generální konzul i bývalý český velvyslanec v Rusku se po zhlédnutí záznamu shodli, že novotný propagandisticky selhal. Bývalý diplomat Jaroslav Bašta dokonce tvrdí, že při Novotného vystoupení museli ruští politici žasnout. Oni jsou zvyklí na ledacos, na excentrické Ukrajince, na Vladimíra Žirinovského, ale Pavel Novotný překonal vše. No tak se pojďme podívat, co podle pana Bašty Pavel Novotný dokázal překonat. V 45. gadu Это было поставить оккупационные настоящие войска по 100 тысяч. Польша, Венгрия, Чехия, Словакия, Венгрия, Румыния, Болгария. И в Германию миллионную армию. И всем заткнуть глотку, чтобы все молчали до сегодняшнего дня, может быть, еще вперед 100 лет. Всю промышленность перевести в Россию. Германию по Черчиллю превратить в аграрное хозяйство, без всякой страны. Kartužku pustí, Čechy pustí, sosisky dělají, pivo váří a to je vše. My měli právo vše to dělat, oni všichni byli agresory. Tohle dokázal Pavel Novotný překonat? Jako vážně, pane Bašto? <laughs> ne, tohle, kdyby chtěl Pavel Novotný překonat, tak by musel jít do té ruské televize přímo a vykálet se jim do studia.